Tady mám takovou ukázku, jakým způsobem propojit X-Ray add-on v Jire a výstupy vlastně z testování do Easy Projectu, Easy Redmineu, do pluginu Test Cases. Což znamená, na jedné straně mám projekt v Jire, vidíte, že to je nějaký prototyp vozu, mám tady user storku, která se jmenuje Create the First Car Prototype. Mám na tu user storku navázaný test case, který samozřejmě je nějaký issue type v Jire a ten vlastně má potom v sobě, a to si ukážeme hned, což znamená, se přikliknu vlastně do toho testu, do toho test caseu, který se jmenuje Check the Braking Sensors, pro ten prototyp, a vlastně můžete si všimnout, když tady sjedu trošku níž, tak tady už je vlastně, to už je ta nativní funkcionalita z toho X-Ray, že tady jsou nějaké action pointy, vlastně co se má testovat, takže je tam objekt, který je navazaný na ten task toho nového prototypu. Když se překliknu do toho Easy Projectu, teď jsem v podstatě na tom vašem prostředí, tak tady máme vlastně testovací projekt, dejme tomu, že to je taky na ten prototyp toho vozu a mám tu úkol, který se jmenuje Create the First Car Prototype, což znamená stejný úkol. Zatím tu nejsou žádné test casey na ten úkol navazané. Klidně se můžu překliknout tady do evidence test caseů, všimněte si, že tu nic není. Tak já jsem si udělal v Makeu takové flow, které vlastně vezme a nějakým způsobem jakoby přemístí ten test case, který je navazaný na ten task. Takže teďka se můžeme klidně podívat, že se mi tady vytvořil nový jako test case, kontrola těch brzdicích senzorů. Je tady vlastně ten stejný scénář, který je vlastně v té Jire, co se má udělat, a je to navazané na ten úkol. Když se podívám na ten task, tak zase i stejně jako v Jire, tak vlastně i v tom Easy Projectu byste měli možnost vidět vlastně v tom těle toho úkolu ten test case, který je na něho navázaný, co se má dělat, a je tu potom je tu i vlastně ta exekuce, ta se dá samozřejmě taky se synchronizovat.